Těší kulka, ne? Kdybys tu lžičku nevotáčila, miláčku. Dobrý špenátek? Je dobrý špenátek, jo? Řekni, je dobrý špenátek nebo není? Je dobrý? Jo? To je dobře. A nejsou bramburky moc veliký, Laurinko? Rozmačkala je maminka, dobře? Bramburky jsou dobroučky, jo? Bramburky. No. Dobrý? Nervy si tam toho tolik, víš? No. Ty děláš skvělně, víš? No, tak, správně, výborně. A pak to otočíš, ty trlino. No, nebo táčet, víš? Tak, výborně. A.